Jarmilka do toho! Dobře, Jarmilo, běž! Jak se to přibližuje tohleto? Taky nevím. Riskovat to nebudu, tak tohle bude takhle. To by měla být lepší. Veru, běž! Dobře, běž! Teď běží sestra. No jo, jistý. Sestra do toho! Lucko! Běž! Teď to zvládneš! Dobře! Sestra do toho! Lucko, makej! Je to dlouhý jako kurevský, teda to. Lucko! Do toho, Luci! Na konci nahy to máš! Běž!